Nazdar, nazdar, vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu z mojí Ultimate Pack série, zdraví vás Smogdealer. A já bych se chtěl omluvit, dneska video vyšlo poněkud později, teďko je 17.56 a já jsem se k tomu ještě nějak nemohl vůbec dokopat. Já dávám ty videa většinou, takže vychází jakoby v 15.00 nebo ve 14.00, ale teďko je 17.56 a já sotva natáčím. Chci se omluvit, protože já jsem před chviličku vstával a ještě jsem musel se naobědvat, dělat programu, jeden program, ale to jsem úplně zapomněl na to, že musím dneska natáčet, takže tak jsem tady. A četl jsem si komentáře, co jste mi psali pod minulý video. Já jsem tam trošičku asi zmrvil ty dráty. Jsem tam trošku to, nevymyslel dobře, bych to řekl správně. Ten drát ve prostřed, co je, tak já ho musím otočit, tenhle ten. Jste mě všichni upozornili, že tam musí být ten, ten oranžovej, tak. Já bych si toho dřív nebo později všimnul, protože já nikdy nevím, jak tyhle ty krávoviny fungují, a to vždycky to je tak jako pokus omyl. Když to vyjde, tak to vyjde, ale. Bum, bum, bum. Hop. A dobrčic, jediná díra prostě v celém sklepě a já do ní zaučím. OK, tak teď jenom otočíme. Ty vole, s tím jetpackem se lítá dneska nějak úplně špatně. Tak, tak. Tudy dolů. Hele, otoč se, otoč se. Perfekt, natáhneme tam redstonek a je to, teď už je to v cajku. Úplná parádička. Máme to spravený. Jinak bych vás chtěl poprosit, když si všimnete, že jsem udělal nějakou krávovinu, jakože já je dělám dost často, tak se nejdřív podívejte do komentářů, jestli už to tam náhodou není napsaný. A pokud ne, tak teprve pak to tam napište, ale když to tam je potom zaspamovaný tisíckrát, tak je to trošku škoda, že se nedostane na ty lepší komentáře, nebo na ty zajímavější komentáře. Sem naházíme tadyhle ty srágoviny, co nepotřebujeme. Sem. Bum, bum, bum. Co zase nepotřebuju? To je zase bordelu, pane bože. Protože já to vždycky tahám sebou. Tak. Perfektní. Jo, budeme si potřebovat vyrobit teďko něco, čím budeme tu energii přenášet. A na to budeme potřebovat, jsou to takzvaný tesserakty. Tesserakt. Jsou to všechny tyhle ty věci, co jsou tady. A my budeme potřebovat energy tesserakt. Se vyrábí z elektra, silveru a ledu. A budeme potřebovat Unattuned Tesseract a nějaký Redstone Conductance Coil, což je taky z elektra, takže na jeden ten Tesseract budeme potřebovat rozhodně dvě elektra. Pak budeme potřebovat vyrobit tyhle ty Tesseract framey. A ty budeme vyrábět z hardened glassu, takže budeme potřebovat nějaký obsidian. Já se podívám teda, jestli Minium Stone už podporuje jestli už se rozhodl teda, že bude nám po vůli, když to řeknu, to je debilní, no to je jedno. No není nám po vůli, tak jdi do hajzlu. To natěžím sám ručo, že jo. Na to mám čas. Taky ty krávoviny, čekat, kýbl si vezmu asi radši sebou, když jdu na obsidian. To máme. Bum, a tak co děláš, bum bum bum. Jen kyblíček. Tak, vlítneme na nějaký obsidián, jen tak jako v rychlosti, moc z toho stejně nebude potřeba. Kde máme tu díru? Tady. To zadělalo tak jako, aby to kosmeticky vypadalo dobře, ale myslím stejně, že jsem neodvedl moc kvalitní práci. Jak všimněte si, mám 66 levelů, jaký přísňák. Tak. Ups, hele, tady ještě nějaký obsidián nevytěžený. Potřebujeme dva na nevím kolik skel, ale natěžíme toho co možná nejvíc. Trošku mě mrzí, že fakt to buguje s těma receptama z toho Minium Stone. Kdybyste věděli nějaký lepší způsob než Alt F4 na toto. Dobrý. Kdybyste viděli nějaký lepší způsob na to získávání toho těch kravin, jak se tomu říká. Kdybyste našli nějaký lepší způsob na opravu toho Minium Stoneu, tak určitě mi to napište do komentářů, protože to já moc ocením.
Hlavně je to jedna z věcí, kterou teď jakože nutně potřebujem. Nebo já aspoň. A... Ježišmarja, já to takhle zkusím. Takový fake, to mě učil kdysi Kerbíček. A nevím, jestli to bude... Nebo Tomík mě to učil, teď nevím. A takhle když to, když kopete a teče vám tam ta voda, tak se nemusíte bát, že to, že do toho zahučíte, protože ta voda je prostě rychlejší než vy. A zadělá tu díru. Takový triček. No, vy to asi znáte, já nejsem zase takový Minecraftový profík. Jo, i když tady to asi nepoteče moc. Já, ne, opatrně, zase. Tak, ne, jsem, tak. Dobrý. Kolik jich máme? 13. Potřebujeme sudej počet a typnul bych si, že tak 16 bude akorát. Jo, 16 by mohlo stačit. Já se vlastně ani s tím suitem nemusím bát moc, že se mi něco stane. Naštěstí se to kope s tou power toolkou docela rychle. Takže ani to nám nějak nebrání. OK, pohodička. Pohoda jazz. Tady naše obsidiánový doly. Já si pak vyrobím na získávání obsidiánu takovou tutu. Takový ten stroj, no, prostě jak to můžete si tam vybrat, jestli chcete stony, cobblestony, nebo obsidian. To si vyrobím a teď přemýšlím, ledu mám dost, já, ale to půjde, jenom jestli mi něco nechybí, jen tak jako vážně. A začíná noc, drž hubu, já vím, škoda, že mi to nikdo nemůžete říct, aby byla sranda, jen tak slyšet prostě od někaď, ale drž hubu. Dobře, to asi nebylo tak dobrý, ale to je jedno. Vlítneme sem, tadyhle už máme připravené, koukám, že tady nějaký led už... Jo, aha, mám, jsem naložený olovem, koukám. Tak to tam začneme sypat hned, jak nám to přijde do baťohu. Ať to můžeme, jestli můžeme nějak ten proces urychlit, tak... Tak to tam začneme rvát, co nejrychleji to bude. Tak, šup. Drť, drť se obsidiáne. Musíme vydrtit to sopečný sklo. Na jeden tesarek potřebujeme 4, takže já jich vyrobím 8, ať máme 2 ty tesarekty. Ještě nevím, co tam bylo potřeba k tomu mimochodem. Cín, jo, jasně. Cínu moc nemám, ale jakmile budeme mít zařízený tohle, tak rozložíme tu quarry v nějakém Dance Ors světě, který už tady mám vygenerovaný. Mimochodem je dost nestabilní teda, ale fungovat by měl, aspoň na nějaký to malinký těžení. A tam už nějaký ty surky zase nazbíráme zpátky. Aj, tak jo. Vyrobíme si teda, takhle si uděláme ten rámeček. Tady vezmeme 1, 2, 3, 4, 8 kusů cínu. Šup, čekat, ne, jak to bylo? Cína, co bylo ve prostřed, tak mimochodem. Jo, diamant. O, diamant, to je prkotínka, to je... Ne, sakra. Jo, kde jsem? Maličko dezorientovaný. A klupnu to sem. A vyrobíme si 2 tesseract framey. Teď tesseract framey budeme muset narvat sem do tadyhle z té židiárny. A naplnit to enderperlama. Já mám takový blbý pocit, že asi enderperly nepůjdu vycraftit. Jo, půjdou, dobrý. Nevím, kolik jich bude potřeba, tak to zkusíme. Zkusíme tam strčit jednu, co to udělá. Do Crucible. Kolik nám to dá? Mělo by to nám dát 25 a to nestačí, takže tam lupneme ještě jednu perlu. No tady se píše 250. Jo, tak, nebo že by to dávalo 250. Aha, tak těch perl bude možná potřeba trošku víc, tak zkusíme ještě 2. Já si jako nepamatuju všechny tyhle ty údaje z hlavy, jo, to je... jenom vím, co mám dělat, ale nějak si to... ono pamatovat si všechno z Ultimate Packu je docela hardcore, tak máme... Ten se padá, teď bychom měli mít 1000 a to už by mělo stačit na jeden ten tesseract. Jo, takže 4 perly na jeden tesseract, dobrý. Aspoň to teďko vím. Bum bum. 4 a vemu si 2, no jasný, to bych nebyl já. Tak, dáme to zatím drtit. A tady už bychom měli mít, bychom měli mít jeden ten unattuned tesseract a čekáme si na ten druhý.
Zatím v pulverizeru, jo, dobrý. Tady nám přibyl nějaký obsidián, tak to naházíme ještě k tomu polovinu toho ledu. A tak, to, tady se to ještě naplňuje, ale už máme jeden ten unattuned tesseract, tak začneme trošičku maličko craftit. Led byl tadyhle dole, stačí dva kousky, že jo. Na bocích bylo stříbro, takže vezmeme si tady 4 kusy stříbra. Tak, teď budeme potřebovat 4 kusy elektra, jelikož elektrum jsem vyráběl minule a někdo mi poradil, že když si vezmu silver a gold, tak bych měl dostat, tak bych, v induction smelteru bych měl dostat rovnou elektrum, jo. Dobrý, to bylo, já jsem se nekoukl na všechny ty recepty, tak jsem to nevěděl tak rychle, tak jsem to dělal přes ty prášky blbý, za to se omlouvám, ale je dobře, že jste mě upozornili, fakt děkuju, protože já bych tady potom to dělal třeba 1000krát znova a vy byste akorát nadávali, že jsem idiot. Tak, vezmeme si dva tyhle ty koily, dvě ty elektra, už mám docela zadělaný ty stolečky. Tak, tady už máme Energy Tesseract. Jo, jelikož jsem to zase podělal a nepřinesl jsem si ten druhý, tak dobrý. Už mám. Výborná práce. Tak, máme dva Energy Tesseracty. Dva vyrábím kvůli tomu, že máme vysílač přijímač, že jo, logicky. Tak, a můžeme ho konečně napojit sem nahoru. Loop. Já si tady potom ještě udělám takovou jako mi malinkou střížku nad tím. Jo. Ale teďko jsem vlastně minule ještě říkal, že bych, ono z toho, z té mašiny půjde určitě víc energie, než budeme spotřebovávat. Takže jsem chtěl vyrobit ještě, energy, redstone energy cell. Ten se vyrábí z energy cell frameu, který se mimochodem vyrábí úplně stejně jako ten tesseractový, počkat, to je nějaká královina, ne? Jo, ale jo, on se vyrábí vlastně z elektra v těch rozích. Takže půjdeme nadělat další elektrum. Jsem dneska takový hrd docela, já jsem nějaký na speedlay. No, jsem před chviličkou stával ještě, no před chviličkou, no už to není chvilička. No ten čas o těch prázdninách hrozně letí, co? Hlavně musím stihnout tenhle ten díl ještě vydat nějakým rozumným časem. Abyste mi nenadávali, že jsem na vás dneska zapomněl. Já na vás myslím. Ale, no trošku jsem zapomněl, pravda, ale... Ale nebylo to zase tak hrozný. Elektrum ingoty dáme takhle do rohu a teď budeme potřebovat ten Harden Glass, ten mám u sebe, doufám. Jo. Harden Glass a zase jeden Diamond. Bum. Aha, o Diamondy si vůbec nedělejte starost, těch ještě bude. Že nebudeme vědět, co s nima. Tak, teď ho musíme naplnit redstonem. Takže ho lupneme sem. Dojdeme si pro nějaký rečit. Tady. Bum. Uvidíme, kolik bude stačit. Měly by stačit 4 kousky asi, dáme tam 2 pro jistotu, ať to nemusím zase, ať nemusím kvůli tomu vyrábět pipetu. Tak, ještě 2. To, možná, hele. Dějte si ze mě prdel. To prostě budeme tam plnit, no já to ještě tak potom nějak vyseju z toho, ale. Tak, jdem si pomalu zpátky. Kolik tam máme? 275, 300... 300 to je všechno a potřebujeme ještě teda 700. Což znamená, že z jednoho máme čtvrtku a potřebujeme 7x, 4 je 28, takže to necháme tady. Jsem spočítal úplně na hovno, já vím, ale třeba to vyjde. No, tak se budeme koukat. Já. Svijánky. 450, 475, doufám, že to teda, že se ještě podívám, doufám, že to teda mám plnit, energy, jo jasně, že to mám naplnit, kolika? 1000 milibucket, takže no, takže to mělo víc. 600 padé, jsme na tom tady, takže už máme jenom 12. 700! Hele, proč mám u sebe ten valve furt? A on se bude na něco hodit jednou.
budoucnu určitě. Jak se znám, tak ho ještě použiju. Bude to nějaká krávovina, ale použiju. Tak zatím, než se to dodělá, tak půjdeme po Dojdželvu. Vezmeme z ní všechen kokou. Napíšem co f, ať rychle farmí a schováme se dolů. Tudy ne. Budeme portálem, když už ho mám. To je jedno, že je to teďko šestkrát delší dezorientace zase. Šup, šup, šup. Ještě jsem neudělal nic automatického, ale tak dobrý, to už nám produkuje nějaký ten biofuel. Biofuel nám teče do těch motorů, kouknu. No a ten fuel level už je docela, no ty spodní už jsou úplně plný. Takže už se plní jenom takový ty na těch stranách. A hlavně ty horní, protože jsem je rozbil, tak se musí naplnit celý znova. Ale to bychom měli zvládnout jakože v pohodě. Co jsem to dělal? Jo, tady máme Energy Cell Frame. Výborně. Tak a teď Redstone Energy Cell, potom ještě 3 elektra a Redstone Conductance. Takže 4 elektra. Ach jo. Vy ze mě musíte mít už noční mury, nebo já nevím, prostě takový blbec, když se postaví k tomu Minecraftu. No. Nevadí, žádný problém, času máme dost. Uděláme elektrum. Uděláme si tu jednu tyčku. Šup. Šup, šup, normálně nám vyšel i redstone. Tak. Sem, tohle takhle tady. Kde mám ten? Tady. A co bylo tam dolů, si nepamatuju. Led. Buch, buch. A máme Redstone Energy Cell. Abych vám to vysvětlil, tak Redstone Energy Cell funguje jako bitbox v tom, nebo MFAčko v Industrial Craftu, akorát je na buildcraftovou energii, takže když ho dáte někam na tu dráhu, tak já ho dám třeba, bych ho mohl dát přímo před to, abych mohl když tak koukat, kolik tam mám to, kolik tam mám energie, i když, já nevím, ne, dám to sem, tadyhle do tohohle zlomu, shift, tak, a teďko tudy ven a tudy výstup, takže, šup, tak, teď by to mělo fungovat, a když pustíme ty stroje, jo, vidíte, tam už nějaká energie nahromaděná byla v těch motorech, jak jsem to pustil na tu vteřinku. Tak, když pustíme teďko ty stroje, jak by se nám to mělo nabíjet. Jo, a vidíte, že docela slušně. A my už teďko tu energii můžeme potom čerpat do... Sakra, to nemůžu vyjádřit. Z toho Redstone Energy Cellu, my tu energii čerpáme sem do toho Energy Tesseractu a tadyhle ten interface, pokud ho ještě neznáte, tak ten slouží jenom k tomu, abyste si tam nandali ty frekvence, kam se má jaká energie posílat. Takže my si napíšeme třeba frekvenci 1, pojmenujeme si ji Global Energy. Tak, potvrdíme. A ještě tady pluskem si ji přidám, abych ji potom mohl kdekoliv jinde nastavovat. Teď si rozkliknu tadyhle ten Configuration a tady překliknu, že chci, aby to Send Only. Takže z tadyhle z toho Tesseractu nám energie bude pouze vycházet. OK, tak jo, teď půjdeme do toho našeho vedlejšího světa. Doufám, že se nám tam nic nestane a koukám, že jsem nějaký hladovej, raz, dva, tři. Tak necháme, aby nás autofeeder nakrmil. Quarry mám u sebe. Tesseract mám taky u sebe a Ender chestku mám taky u sebe. Takže by neměl být problém. Jo, Ender chestce jsem nenastavoval žádný barvičky. Takže to je úplná pohodička. Knížku potřebuji vlastně. Linking book, abych se dostal zpátky, i když já tam asi linking book mám. Tak, jsme v našem ultimate světě. Koukám, že se to ještě neprobombardovalo dolů. Kde mám power toolku? Zkusíme se prokopat jenom kousíček dál, protože já jsem tady někde těžil. Nebo respektive želva těžila, takže já nevím, jak je to tady. Já se můžem podívat do té díry. Ona těžila asi tímto směrem a doprava. Takže když tu quarry dáme... Já jsem si nevyrobil landmarky. No. Což to už je jedno.
Vlastně taky to nemusím dělat takhle hluboko. Ono. Čekat, tady by měla být voda. Teď nevím, teď jsem zmatený trošičku. No nic, hele, já tu kvory tady prostě jen tak jako postavím na hulváta. Tohle vede někam dolů, jo. Hello. Jež. Wow, ono to vede i nahoru. Aj, dostáváme, jo, tak tohle je východ úplně na povrch. Jak můžete vidět, tak je to tady dost rozbombardovaný, jsou tady takový útesy. Protože tady je nestabilita takových výbuchů, který jsou prostě úplně ohromný. A sakra, budeme se tomu muset nějak vyhnout. Jak se zbavit té nojžije, nebo jak se mu říká. Nausea. Noisia. Noisia. Asi bych čet Noisia. Nevím, jestli je to úplně proper, ale... Ne, už jsem jí dostal zase. Tudy. Dobrý. Tak to je jedno, vykašlám se na to, prostě tady tu kvory postavíme, ať vidíte, jak to bude fungovat. Udělám si tady takhle 3x3 díru, jak jsem zvyklý. Ten svět by se sem neměl probombardovat nějak moc rychle, když jako on to už 80 bloků zvládnul, tak... No, doufám, že to něco vydrží. Dáme sem ten Energy Tesseract a na to tu Ender Chestku. Tak, tady už máme v nabídce ten Global Energy, co jsme si tam nastavili. Potvrdíme ho a dáme Receive Only. A teď už by v tuhle chvíli měla ta quarry pracovat. Nevím, jak moc je to pravda, ale jo. Už tady má od sebe ten frame, takže tady by měl být takový ten ksindlíček, co to kope. Taková ta bludička, když tomu... Jo, viděli jste teďko, no, tyhle ty modrý krávoviny, co mi tady prolítávají. Tak to je ta bludička, co už to tady kope. A my budeme získávat nějaký stabilní přísun surovin. Pak budeme muset jenom tu kvory přestěhovat, ale já si udělám ty landmarky a vyznačím, co největší oblast půjde a nechám to těžit jakože díl. A myslím, že bychom neměli mít problém se surovinama. Jinak ještě možná se ptáte, jestli k tomu nemusím dávat chunk loader, aby to zůstalo načtený, aby se to nevyplo, když tu nebudu. Quarry si teďko dává vlastně chunk loader sama, jakoby. Ona sama o sobě funguje jako chunk loader. Takže nemusíte takovýhle věci řešit. Ale zase bacha, i chunk loadery mají své nevýhody. Spawn příšer a když máte nějakou tu nestabilitu ve světě, třeba corruption nebo tak se vám to tady rozlejzá a podobně. OK, takže já se chci dokoukat, jak to tadyhle, jak už to nastaví ten hrot, ono by to mělo jet docela rychle, protože jo, já jsem tam nenastavil maximální output na stovku. Takže to jde vlastně teď asi na poloviční rychlost cca. Nevím. Neznám přesně ty údaje, nerad bych kecal, takže radši nebudu říkat nic. A podíváme se, no už nám to staví ten frame. Odstoupím. No jasně, na konci s tím mě je největší problém. Tak. Je. Yeah. Tak takhle rychle nám to těží. Je pohodička, co? Jo, to se mi líbí. Tak, počkat, knížku zpátky tady mám, jsem koukal. Vítej doma, smouku. A už bychom měli tady dostávat nějaký suroviny. Tak, už nám tady lítá uhlí. Tak uhlí by se mělo zatřídit sem. Uvidíme, jestli tam přijede. Co nevidět by tu mělo být. Jo, je tady. No, tak parádička, tak pohodička, super. Tak jo, já jsem rád, že jsem to teda nějak zprovoznil, jinak až vám to dotěží, tak je dobrý rychle tu quarry vzít pryč. Protože když tam máte nějaký bohavný nestability, můžete o ní přijít a jak jste viděli, tak crafting nebyl zrovna jednoduchý. A příště bychom se měli pustit asi do nějakého automatického zpracování některých surovin, které nám budou chodit, aby nám to rozdělávalo už do těch věcí, co potřebujeme. Ať se nemusíme zbytečně trápit s pulverizací a s přepalováním. Tak jo, já vám moc děkuju, že jste se dívali a že jste měli trpělivost dneska. A doufám, že se vám líbí i naše 1.6.1 série.
Máme přetočeno 9 dílů, takže se nemusíte bát, že bychom to típli po pátém nebo tak něco. A budou vycházet každou, počkat, jak to je. To je dneska čtvrtek, takže středa, pátek, sobota. Ne, středa, pátek, neděle bude vycházet ta 1.6.1. Až do 9. dílu, pak už natočeno nemáme, takže nebo jestli něco natočíme, já nevím, teďko nemůžu slíbit, ale ani nemůžu říct, takže asi víte, jak to teda je, takže koukejte se i na tu sérii, je fakt parádní, měli jsme tam dobrý hlášky, jako můžu doporučit. A tak, tady zatím ještě nic zajímavého nepřišlo, když tak pak vygeneruju nový svět na ty Dance Ors, nebo prostě něco takového. Zatím nám chodí jenom uhlí. Ale tak jo, dobrý. Tak jo, tak se mějte krásně a užívejte si prázdniny, pokud možno co nejlíp. Ahoj.